A já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme opět Escape a teďka momentálně to máme z YouTube dokonce. Je to taky trošku divný. Takže tady máme krásně design do červeno-bílé barvy. Ano. Takže tak a typu, že budeme muset jít tímhletím divným zeleným portálem. Jo, a ono to tak jako, co jsem se koukal, tak by to mělo být jako, že bychom potom měli utíkat i od nějakých jako asi hodně známých Robloxových YouTuberů. Jako třeba tady Flamingo. To je americký, jak to chápem se. Dobře. Takže, jakoby, on nás chce zároveň taky zabít, to je docela vtipný. Chudáci plameňáci. No, protože Flamingo. Ne, fakt? Ticho. Wow. Ale líbí se mi, jak je to udělaný, jakože ten checkpoint, když se na to hezky spadl. Jo, to je, no původně jsem ani nevěděla, že to je checkpoint. Dobře. No, jako prostě, jo, nenapadlo bys, no. Tě to, jako. Jasně, no. Tak jo, možná některý z vás, jo, mě ne. Ale proto můžeš tak stačit takhle jít, hustý. Ani musí skákat. No. Jako musí se nechat, že když se takhle rozhlídnu, tak tady jsou úplně jako jiný věci, které třeba tyhle ty sena, ty jsem tady ještě neviděla, třeba v nějakém obíčku nebo v něčem jiném. To jo, no. Po čem jsme teďka šli. Takže tady podle mě budou i takové jako novinky, navíc já bych se upřímně třeba s tím nechtěla dělat. Jo, a divně vypadáš, když se teda rozsekáš. Divně vypadáš? No, že se jakoby většinou vždycky se rozpadneš. No. No a tady se nerozpadneš. Tady jakože jenom upadneš, ne? Takhle no, jak ne? Hadrová panenka, takhle to myslím. Jo, jasně. Oh. Doprčit, tak toho jsem si nevšiml. Tohle nějaký youtuber Tofu. Dobře, Tofu a jsou tady... Jo, yeah. A jo. Tyhle ty... Ježíš, jak se to jmenuje? Marshmallowny. Ne? Ne, ono... Jakoby nemyslím přesně toho unicorna, jo, ale... Tak co myslíš? Já nevím. Duha? Nevím. Jo, aha, ježíš, toho jsem si taky nevšimla. Je... O můj bože. Nevadí, ale i to je originální. O můj bože, to fakt nebylo jako slyšet, what the fuck, vidět. Navíc ještě k tomu, když na začátku je vlastně podobná barva toho... Čeho se nesmíte jakoby dotknout. Já nevím. Oh, já to typnul. OK. Takže hnědá. A co dál? Já, modrá taky. Fialová. Ne. Tak fialová. Protože tam to nebylo nijak jako napsaný, no. No, já jsem to zkoušela i jako... Jo, tak jo, jde to. Tak původně jsem si myslela, že to nejde. OK. Dá se říct, že tady jakoby nejsou tyhle ty, po čem my vlastně skáčeme, nejsou... Klasický, jak to říct, jakoby že mají barvu tu průhlednou, jaha, ono tam i něco bylo, toho jsem si taky nevšimla. Že není to jakoby sitá barva, ale že skrz to vidíš. Jasně, no. Což myslím si, že taky moc není v obíčkách doprčit. Dobrý, jsem tam. Teďka si říkám, že jsem totální jelito. Nevadí. Krása, mám to. A tady nic není, tak jdem do dalšího teda portálu. Loď. Prosím, řekni mi, že ji můžeme používat. Ne. 350 Robuxů. A kam máme jít teda? To jsou zmeci, takže to musíme zase přeplavat sami. No jasně, přeplav to sama. Jako fakt. Jo. Ty, já teďka jsem čekal, že musíš si to koupit, jinak tě ta voda zabije. To by bylo hodně špatný. My takhle jako vždycky hezky plujeme, trošku ty vypadá, když jsme teda pluli v krvi a zároveň to má takový čistý dno. Že to je jako usazený, chápeme se. To je pravda. To je takový... Pej v krvi. Dobře, nicméně, tohle teda není žádný youtuber, tohle to vypadá, že Pej je sad krvavý youtuber. Ježíš, má Denis, ty youtuber, taky. Já absolutně nevím, jakoby o koho go, jo. Abyste pochopili, já vůbec na nikoho nekoukám, takže... To je pravda, no. To je spíš takový to, jo, super. Takže asi tak. Že, můžeš skočit takhle na něj. Zajímavý. Na koho? Jo, na tu ruku. No. To je divný. To je divný. Tady skáčem po jeho kočce. Jo, on má kočku. Mhm. Nebo jakoby říká vždycky, že je to jeho kočka, ale není to jeho kočka. No, kapem se. Ne, ale dobře. Dobře. A proč jsou tady třeba ty balíky? To nevím. Asi rád chodí s poštou. Možná jo. Dobrý. Jinak tohle je taky hustý ty. Ty šipky, jak tam jsou udělaný. Já jsem zrovna chtěl říct, jestli ty šipky ti jako můžou zabít, ale nezabíjejí. Ne, to dobrý. Nezabíjejí, ale to je taky jako, s tím bych se taky nechtěla srát, no.
Jo, no, chápu. Tak ví to, s čím já bych se chtěla srát. Možná proto jsem v životě nedělala žádný oby nebo tak. Jo. Ale furt mě jako dost lidí přemlouvá, abych to zkusila. Jinak, Pink Sheep, další, růžová ovečka. Dobře. A ty, tu ovci s tím knírem. Jo, to je divný. A vidí se tam. Teď jim jako v pohodě, jinak tady dokonce získáváš nějaký star pointy, když no. Se tak podíváš jako nahoře do té tabulky, ale nevím k čemu ty star pointy jsou a taky jsem umřel, jsi jako ty. Mm-hmm. Nemohla jsi mi říct, že tam je děura? Já jsem spadla spíš dolů, jakože dolů. Já taky právě, no. Je. Je, úplně stejně. Je. Jinak, tenhle ten týpek je uchylný na růžovou, nebo? Však je to Pink Sheep. Růžová ovce. No, ale to nedává důvod. No, já nevím, prostě něco s růžovou, no. Dobře. Já jsem spadnul se. To je jako kdyby si ty Bendo nosil furt všechno červený, ale úplně totálně. Hm? A nosil divný brýle a měl divnej bohos. Jo. Po těch brýlích to bylo hodně těžký. O můj bože, muselo to být tak úzký. Jako jsou ty pacičky tak úzký, no. Musíš no to jsou úplně dementní. Dobrý, fuj. Máš to. Mám to. Jo. Jdem dál. Do portálu. Co je... Typo, že tady bude asi nějaká dívka. Jo, nějaká youtuberka I am Sana. Vůbec neznám teda. To vůbec už neznám. A očividně má ráda poníky. Jo. Jednorožce. Boha můj. To je divný. Jak sviň maky. To je divný. Pardon, kdo je má rád, ale je to divný. Dají si pozor na to růžový. Jo. To jsem si výjimečně všimla, protože to extrémně to svítí. Jo, a očividně rozdává hodně srdíček, typu. Dobrý? Jo, dobrý. Přuselek. Tak, super. Rozdává hodně ráda srdíčka a je to takový, asi řekla bych, že růžovoučký je. No, chápeme se. Jo. Sice jo, na mě taky jakoby kouká víc dívek, jo, ale nemám potřebu, abych to měla všechno růžový. Chápu. Dobrý, jsem tam. Po poníkách. Ježišmarja, počkej. Dobrý, mám to taky. Co bude teďka? Nebo kdo bude teďka? Dant DM. Jo, ten natáčel hlavně Minecraft a pak si taky dal na Roblox. O, dobře. To znám taky. Já ne. Dobrý, jsem tam. Jo. A tenhle ten má rád typu jako hodně diamanty nebo něco takovýho? Jo, on má toto Dan TDM, tak to TDM je jakoby The Diamond Minecart. Dobře. No, takže jako diamanty, no, právě. No. Proto tady má tady ty diamantový minecarty, no. No, proto jsem se ptala na ty diamanty. Jo. Vendo mě trošku nepochopil, ale nevadí. Dobře. To všechno svítí, ale to je hezký. Jako jo, ta barva je strašně hezká. Se musí nechat. Koho máme teďka? Preston. Jo, taky znám. A hlavně Minecraft. Ten má rád oheň. On tady má... A creepery. Jo. Takže lávu. Ano. Dobře. Je, jako musí se nechat. Dobrý, fuj. Že já absolutně nevím, o koho jde, jo, nebo tak. Ale že fakt pochopíte, že čím je ten člověk... Jak to říct, nevýjimečnej, ale co ho vystihuje. Víte, co by mě lidi zajímalo? Co vystihuje mě? Ne. Zkuste někdo z vás, kdo koukáte na tohleto video, udělat obíčko, ve kterém byste udělali to, co vystihuje nás dva smaky. Prostě venmaky oby, ve kterém byste nás taky takhle prostě nějak udělali. Já bych řekla, že nás nic nevystihuje. Já si taky myslím, ale můžete to vyzkoušet, bylo by to super, bylo bychom za to rádi. Tady máme někoho, kdo má ukrutně rád jabka asi. Počkej, já to už nejsem. Jo, promiň. Jabka? Coral, tak to vůbec neznám. Jabko s červem. Nebo očividně kuchyň, jako asi jídlo, vaření Kuchtík. Nebo něco takovýho. Kuchtík to je. Obejdem takhle jenom. Oh, tady asi na to spíš někdo za mě jako zapomněl. Koláč. Tak, ano. Třeba tyhle ty mřížkovaný koláče se u nás moc nedělají. Jako vůbec v Česku.
Jo no. S tím je strašný sraný. Ale mi to ani nějak, myslím si, že ani nechutnalo by mi to. Mně to moc taky nejde. Že tam strašně moc toho těsta. A hlavně když já se podívám na takovýhle podobný koláč, tak já se vzpomínám na prcičky. Ježiši. Vendo si zase uchylák. Ale no tak. Jo, seš uchylák. Já se na to prostě vzpomenu, když tohoto vidím. No dobře. Změníme téma. Dobrý, máme 40 starpointů. Nevím, k čemu ty starpointy tady jsou. Jestli si za to potom můžeš jako něco kupovat ve finále, nebo... Podle mě to je jenom jako checkpoint. Já nevím, to si nemyslím. To máš nahoře stage. A ty starpointy máš úplně jiný, víš, jako jiný. A víte, je úplně to stejný i do prčic. Ale uvidíme, třeba si za to fakt budeme moci koupit něco. No, spíš ne. Co taky myslím, no. Čekám na další stage. Jo, tady máme dokonce nějaký lana. Tohle má taky dost zajímavou strukturu. To jo. Nebo design takhle. Tak to radši přeskočím, to bych asi tady byla až do zítra. Jo, Maki, možná, no, ne, tak to je za Robuxy, tak nic. Tady máme něco se školou spojený, jo. No, nějaký Alvin Blocks vůbec taky neznám. Ale tak, why not? Asi něco hodně se školou. Řekl bych, že třeba to bude i třeba nějaký roleplay se školou nebo tak. Je to možný. By mohl být do prčic, nejde musíš to ochcát. Musíš nějaký přes tohle, přes násobení dělení. Tak. Je. Yeah. Dobrý. Něco se školou, ale tohleto modrý, to už je divný, ne? No, tak tam dal aspoň něco. Dobrý. Dobrý, to je papír. Jo, to je papír. To vypadá trošku jak letající koberec. Nixter V, vůbec neznám. Takový to, kolik asi bude stagí? Vypadá to, že hodně. A doleva Maki. Jo, v pohodě. Tak, kam dál? Sem ne. Jo. Tak tudy. Dobroš. Peníze. A takže tenhle ten asi má rád hodně peníze. Nejspíš. Že rychle přes ty balíky peněz. V pohodě. Třeba řekněme, že ne. To může být i třeba v loupačky nebo takhle. Je to možný, že třeba dělá i roleplay na loupačky. No. Jako to si budeme, ono hodně jakoby lidí, co točí Roblox, tak hodně dělají ty roleplaye. Jo, to je pravda. Sice mně to přijde úplně stupidní, ale asi každý ho prostě baví něco jiného. Jo. Dobrý, jsou tam. Já taky, fuj. Okej, okay, nejmá dokonce nějaký očividně klobouky. Má rád i tohleto, ano, ty hetky. Pak, je. Super. A jo, lidi, to je všechno. Tohle, jo? Jo? Hustý. Hele, tady dostaneš i korunu. Mně sluší víc. Maki královna. Ne. Jasný, a tady teda máme všechny ty lidi, který jsme jakoby my obskakovali. Nebo jo. Který jsme skákali, dokonce tady máme i teda skákací hrad, což je jako hustý. V tom jsem byla asi jenom dvakrát v životě, nebo jednou. Jak to? Já nevím, mě to přišlo takový divný. Takže až bude pouč, tak tam Maki dám. Ne, já nevím, mě to nepřišlo, jakoby, i když jste malý, tak radši jsem chtěla jít na ty horské dráhy, než na něco takovýhle. Nevadí. Ok, doufám, že se vám to líbilo, sice nikoho jsem neznala, ale to nevadí. Ale rozebrali jsme si, kdo co měl rád, samozřejmě, to jsme pochopili. Jo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.